Pohár měl v sobotu a v neděli na pořadu také orientační závod na horských kolech. Remerx Cup se jel v okolí kempu Baldovec na Blanensku a přilákal na start v našich zemích dosud nevídané 300 vyznavačů tohoto sportu. Zvlněný terén s hustou sítí cest kladl značné nároky na mapařské schopnosti všech účastníků. Trať pořadatelé protkali 10 kontrolami v elitní kategorii mužů, ženy pak vyhledávali o jednu méně. Nejrychleji se v tomto sobotním závodě orientoval Jakub Vodrážka z Liberce, který se stal i absolutním vítězem Remerx Cupu. V ženách se totéž podařilo Markétě Jakoubkové z USK Praha.